Takže já vás zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanále Liberty Trading. Dneska se podíváme na další slíbenou část ohledně London Liquidity Grab strategie. Podíváme se na celkovou teorii této obchodní strategie a následně se podíváme na to, jak se třeba vybírají weekly highs, weekly lows a nebo jak se vybírají nějaké signifikantní body na tom grafu, které se vyplatí sledovat a případně i obchodovat. Tak, jak už můžete znát z prvního videa, tenhle modrý obdélník je moje vyznačená London session do té doby, než otevírá New York. Jde o to, že právě když se otevře New York, já už hledám jenom ty pozice, pouze ty pozice, které se otevřou v New York session a právě vykopávají tu předchozí likviditu z té londýnské. Tady za mě máme jeden velmi luxusní ukázkový případ, který si myslím, že stojí za zmínku. Je tady víc věcí, o kterých bych chtěl mluvit. Tady před tou londýnskou session můžeme vidět, že tady pravděpodobně byla nějaká asijská. Když si to tady takhle zaznačím, můžeme vidět, že hnedka po open té londýnské session se cena vydala směrem nahoru, aby vybrala likviditu právě z té asijské session a mohli otevřít nějaké objednávky. Jde o to, že aby velcí hráči se mohli připojit do trhu, mohli otevřít nějaké obchody, oni potřebují někde vstupovat přes limitní objednávky. A ideálně vstupovat v místech, kde je právě hodně likvidity, pravděpodobně hodně stop lossů a v nějaký moment tam lidi budou uzavírat objednávky, no a tím pádem nějaké místo, kde hodně lidí bude uzavírat svoje objednávky, ideálně stop lossem, no a tím pádem oni všechny ty objednávky nahážou na ty připravené limitní objednávky těch velkých hráčů a oni můžou následně vstoupit do trhu a začít svou manipulací. Můžeme vidět, že tady, jelikož hráči vstoupili do trhu hnedka, nastal nějaký silný pohyb dolů a byl z toho výplach. Protože vlastně všichni ty lidi, kteří skrz asijskou session vstupovali tady, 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 vlastně kdekoliv, tady v těch bodech, tak si svůj stop loss dávají s největší pravděpodobností za nejsignifikantnější bod té session, kterým bylo tohle high. Tím pádem za tímto high bylo největší pravděpodobností nakumulováno hodně, velmi hodně stop lossů a bylo to ideální místo, kam si velcí obchodníci dají ten svůj limit order a doplní tak, naplní tak ty svoje objednávky a můžou tu cenu krásně vyšortovat směrem dolů. A na to se právě teď podíváme z té londýnské session na tu New Yorkskou, protože to je to, na co my se zaměřujeme, to je to, co my sledujeme a to je i to, na čem je ta strategie založená. Co my tady můžeme vidět? Můžeme tady hnedka z začátku té londýnské session vidět nějakou manipulaci. A to právě skrz tu asijskou session, kterou jsme si před chvíli ukazovali. No a následně, co se začalo dít? Vytvořilo se nějaké low a cena celou tu dobu, co vlastně ta londýnská session byla otevřená, jenom stoupala. Takže co se tady dělo? Všichni ty lidi, kteří tady od toho bodu začali vstupovat, tak převažovali longové pozice. Skoro všichni prostě tady longovali a můžeme vidět, jak to krásně tady velmi jednoduše bylo a šlo to pouze a nahoru. Co to pro nás znamená? Že z největší pravděpodobností tady pod tím bodem bude hromada likvidity, která si potenciálně půjde někdo vybrat. Takže co můžeme vidět? Potom, co se otevřela New Yorkská session, cena začala padat dolů a to z toho důvodu, že začali tu cenu manipulovat. A to právě z toho důvodu, aby si velké objednávky mohly naplnit tady po vybrání těch stop lossů té likvidity a následně manipulovat a zase hýbat tím trhem. Tenhle bod vám zde vysvětluji jenom z té teoretické sekce, protože na základě té mojí strategie jsem zde nebyl schopný vstupovat, protože to nesplnilo všechny moje požadavky. Ale jak víte, já sleduju vždycky London Low a London High. No a když si zde zaznačíme to London High, můžeme vidět, že také byla tady nějaká distribuce a ta spustila tento silný pohyb směrem dolů. Takže taky můžeme očekávat, že vlastně tady z toho pohybu, který ještě vznikl v londýnské session, tady bude taky hromada stop lossů, které pro nás budou zajímavé. No a co v aktuální chvíli můžeme vidět? Můžeme zde vidět krásný výběr likvidity, vytvoření nějakého double topu s tím, že i tento vrchol lehce přesáhl ten první, takže potenciálně tam ještě vybral nějakou mikrolikviditu. No a následně náš klasický setup. Prolomení struktury v tomto bodě. Můžeme zde vidět, že krásně cena prolomila strukturu, uzavřela pod ní a začala pullbackovat směrem nahoru. Pullback to je to, co my chceme vidět a chceme ho vidět nad 50% úrovní Fibonacciho retracementu. Můžeme vidět, že cena se krásně dostala na naší 50% úroveň. Jelikož tohle bylo velmi rychle, já si pamatuju přesně moment, kdy jsem vstupoval. Já jsem vstupoval vlastně až tady nad tou hranou, takže to bylo tady při tom prvním píku. Protože jsem taky nějakou dobu mi stačilo ještě vypočítat lot size, zadat tu pozici. Takže já jsem chtěl vstupovat tady v celém tomhletom gapu. Když se na to podíváte, klasicky stop loss jsem nastavil právě nad tyto highs. A take profit jsem následně zase umisťoval pod tyto lows. Distorted ratio potom vycházelo krásných 2,5,
No a můžeme vidět, že cena se vlastně tady od toho momentu, kdy se dotkla toho gapu, vybrala tady nějakou lokální likviditu, řítila směrem dolů a následně vybrala i tuhletu likviditu, zase to udělal nějaký pohyb, ale to už mi bylo jedno, protože uzavřel můj take profit. Kdyby nás to náhodou zajímalo, tak toto vybrání likvidity bylo opravdu velmi silné, protože ten gap, který se tady vytvořil hnedka po tom otevření, tak následně byl vybrán a cena od té doby vlastně směřovala pouze nahoru. Když se potom podíváme i do budoucnosti, tak cena vlastně tady od toho bodu, kdy vybrala ten gap, pušovala směrem úplně až sem nahoru. Takže z toho mohla být případně i další krásná pozice sem na doplnění, ale na základě mojí strategie prostě mám nějaká striktní pravidla, která dodržuju, mám to na backtestované a chci to tak dodržovat, protože díky tomu backtestu, který jsem tomu dal, tak té strategii věřím a věřím tomu, že když vstoupím za těch daných pravidel, tak ta strategie bude účinná, já budu profitabilní a konzistentně budu takhle dlouhodobě fungovat. No a teď se pojďme podívat, jak fungují ještě takovéhle výběry na nějakých signifikantních weekly nebo daily low. Samozřejmě se to dá aplikovat i na menší timeframey, ale pro mě je velmi signifikantní vždycky na ten daný týden si identifikovat vždycky weekly low, daily low a ty dané body sledovat. Takže můžeme vidět, že tady vlastně minulý týden v pátek 12. se nám vytvořilo nějaké low, to jsem měl zaznačené a v moment, kdy otevírala vlastně... Když otevíralo pondělí, tak jsem tento bod sledoval a měl jsem zde zaznačený vlastně, měl jsem zde zapnutý alert na cenu. Přepneme společně na menší timeframe a podíváme se na to, jak to vypadalo, když ta cena na ten daný level reagovala. Tak, tady můžeme vidět, že cena se už začala blížit, ale pořád naší čáru neplotla, takže nevybrala tu weekly likviditu. No ale v tenhle moment už cenu protla, vybrala tu weekly likviditu a já jsem začal tento level už sledovat. Co se tady stalo? V aktuální chvíli probořila tady nějakou lokální strukturu a já jsem čekal na pullback pro případný push směrem nahoru a to se bohužel nestalo, ale můžeme vidět, jak cena pokračovala. Můžeme vidět, že po tom vybrání likvidity jsme potom viděli krásný a silný pohyb směrem nahoru zase nad nějaké ty lokální highs tady. Bohužel mě trochu mrzelo, že cena nešla do pullbacku těch 50%, abych tady mohl nabrat a zase pušovat směrem nahoru. Ale prostě to se jí stává, jo? Někdy ta cena nedojde přesně na to vaše entry, někdy ta cena vůbec neudělá pullback, někdy ten pullback zase udělá úplně dokonale, nikdy ne. Ten trading je v tomhle tom strašně rozmanitý, jo? Takže já vám tady ukazuju ty příklady, abyste pochopili tu teorii a potom ji mohli aplikovat v praxi. Můžeme tady vidět, teda, co tady můžeme vidět, je, že tady jsme měli nějaké weekly low z toho minulého pátku a hnedka vlastně v pondělí si ta cena došla pro to weekly low, nabrat tam nějaké objednávky a tu cenu poslala směrem nahoru. Další příklad, na který se podíváme, se stal zrovna včera. Můžeme zde vidět, že nám zde vzniklo nějaké low, které já jsem se rozhodl sledovat. Protože to vlastně bylo daily low, které vzniklo skrz Asia session, ale já jsem si ho zaznačil, měl jsem si zaznačen alert. Teď se pojďme podívat, jak se cena následně vyvíjela, jak se následně chovala. Můžeme vidět, že v tento moment cena protla naši úroveň. Na nějaký střelci by klidně mohli obchodovat rovnou tady od té úrovně, ale já si chci vždycky počkat na všechny splnění mojí strategie a proto čekám, jak se cena bude chovat následně dál. Tento moment mi cena potvrdila to, že prolomila nějakou lokální strukturu a já jsem čekal na pullback, kde bych mohl případně vstupovat do pozice. Tak, můžeme vidět, že ceně to trvalo relativně dlouho. O co mi tady hlavně šlo? Já jsem nechtěl vstupovat skrz Asian session a přiklouct té New Yorkské, takže jsem čekal na to, jak se celý tenhle ten trade vyvrbí a jak se vlastně ta cena zachová. No a následně, když se vlastně blížili jsme se k New Yorku, cena se blížila vlastně i k mojímu potenciálnímu entry pointu, tak v ten moment já jsem vstupoval tady pod celou touhletou likviditou. Můžeme vidět, že se nám zde vytvořilo asi 3 nebo 4 likviditní body a to pro mě bylo signifikantní to, že
Pokud si půjdeme nabrat tu likviditu, tak si ji půjdeme nabrat sem a následně půjdeme směrem nahoru. Takže já jsem vlastně měl umístěn order tady pod tím, stop loss klasicky pod to low. No a ideální target, to samozřejmě pro mě bylo toto high. No a když se podíváme, jak ta cena zareagovala, bylo to přesně to, co jsme chtěli vidět. Vybrání likvidity tady pod tím lokálním low a následně krásný push na to naše high. Přesně ten pohyb, který jsem chtěl vidět, ani jsem nečekal, že ten pohyb bude takhle rychlý a takhle signifikantní. Dámy a pánové, tohle byly výběry likvidity po London Session, výběry likvidity pod weekly a daily low. Doufám, že vám to dávalo smysl, že vám tato teorie dávala smysl. Pokud máte jakékoliv dotazy, určitě se nebojte napsat komentář dolů pod video, jak pozitivní, tak negativní, případně k tomu, abych vám něco vysvětlil. Všechny další odkazy jsou dole v popisku pod videem a já se na vás budu těšit zase příště.